Tak, ahoj, ahoj. Vítejte v Elitu. Jdu vyřešit tuhle misi, potřebuju tyhle dva Power Regulátory. Tak, musí to být covered, to znamená, nesmí je objevit, nebo nesmí objevit žádný tělo, hlavně se nesmí spustit ty, nesmí se spustit alarmy. Takže budu do toho půl hotovo, uvidíme, jak. No, jak se to daří, no? Snad mě někdo objeví. Tak mám zaplý repráky, tak snad se to nebude třískat. S tím mikrofonem. A vypadá to, že to vypadá jako v pohodě. Tak preventivně se omlouvám za horší kvalitu zvuku, když tak. Já čekám návštěvu, za chviličku přijde, takže budeme mít matematický pátek. Což jsou taková naše pravidelná setkání, která se konají v pátek a řeší se tam matematika. No, což mi asi z názvu matematický pátek vůbec nebylo zřejmé. Každopádně začneme přistávat. To vidím. Tak. První věc, musím si zapamatovat. Jo, to je tenhle ten, jak je strašně daleko ještě. První věc, musím si zapamatovat, jak se jmenuje. Aranza Haas. Že? Jinak to budu podhledat. Tak. Protože je to takhle daleko, tak si na to vezmeme SRV. Že se mi nechce jezdit až úplně někam 500 metrů chodit pěšky. Tak. Výhoda s RV. O. Že... S RV je v tom. To můžu takhle rovnou. To se mnou se vytahovat s RV. Dobrý. Tak jdeme vrátit s RV. Jsem si, že bude v tom zadním traktu tam strašně daleko. Přes 500 metrů je to. Všichni dopředu musím, tady takhle tam nevědu. Tak. Tak. Odpneme to. To je z frakce Democrats of Kouzu, což je ta frakce, se kterou mám poměrně unfriendly vztah a pořád se jí snažím jak vylepšit. Já jsem říkal, že tohle tomu moc nepomůže, ale... No, každopádně, hurá. Nebudu to říkat zase znova a znova. To s tím, s tou půlkou. Tak, jak pa to skáče? No, je to. Tak. Kde pak ho najdeme, nebo jí? Tady někde to bylo. That's her. Or him. Takže jo. To skoro vpadá. Ten tak jako stojí. Už to jen tak stojí. A nikdo tu není. Jinej. V tom případě bych měl být úplně čistý, když to udělám. Je to takhle? Overload in progress. Overload complete. Mission status
to všechno. To bylo lehčí, než jsem řekl. Přeskočíme tady stan. Jo, to bylo nějaký divný. Normálně chodějí, že jo? No, tohle to. Možná nějaký mission bug. To bylo fakt rychlejší, než jsem čekal. Se to vypadá splněné. Do not trigger settlement alarm, leave the settlement. 4, 3, 2, 1, engage. Asi obojí dál, ne? Jo? Hustý. Takže, jdeme do Edisonu zpátky. Nestlé, ale Nestlé vlastní Orion, že? Jakože Nestlé je majitel Orion. Takže nevím, jestli vyrábí Orion nebo Nestlé, jako nějaká ta jejich core firma, ale každopádně jedna z nich si myslím, že to je. Přistát, nenabourat do stanice a vždycky co bylo cílem. Bylo to trošku rychlejší, než jsem čekal. Mám takový pocit, že některé ty stanice jsou lehce zabagované tímhle tím způsobem, jakože se tam nikdo nehýbe, všichni tam jenom stojí. Už se mi to stalo. Bylo to včera jednou a ještě předtím taky. Ale nevím vůbec, čím to jako trignout, že to takhle je, že vůbec některé stanice jsou tak jako mrtví. Nikdo nikam nechodí, všichni tam jenom stojí a koukají. Podívám se potom na fora, už teď to nahlásíme na Issues Frontier. Uvidíme. No, tak šup, šup, šup. Nic toho nerozumíš, jo. Z toho minulého přistání, kde jsem se tady točil jako ručník v Pražce. Jsem na to zvědavej. Já jsem někdo stal udělal v tom upgradeu 4 teď koncově. Že jsem převzal se misi a už je to navštěval.
Tak moment, jenom si to vpustím dovnitř. Dopovím. Contact, power down system. Takže předal jsem misi a... No... Vůbec nevím, co jsem chtěl říct teď. Na druhou stranu. Jo, a když jsem ji pak vrátil do toho terminálu, tak mi to automaticky dalo financial reward, když jsem chtěl materiál. Což bylo trošku nešťastný, protože jsem to misi dělal kvůli tomu materiálu, že? Je tady vrchní matematik. Tak, čus. Akorát zrovna končím v misích. S videem. Ne, offline. Nahrávám. Aha, takže tam budu... Takže budeš slyšet, jak přicházíš, ano, ale já jsem ti avizoval celé video dopředu. Tak. A jako by se případní... Takže všichni... No, dva. Ten, kdo to náhodně proklikal a drží se tam, tak to úplně. Jo, jo. Náhodou moje video nejvíc, co má 92 zhlídnutí. Wow, víš kolik moje? No to máš s tou chemií, ne? Něco. No. Víš kolik moje? To je 1000 něco, ne? 1000 něco? 50 000. Ty krás. Krás víc. Okay. Jako moje nejsledovanější video je s Nutriema, který schovám, protože teď jsou ty články s těma Nutriema, že by si neměli krmit, ne? Tak já tam krmím Nutrie. A to má nejvíc vyslídnutí, jako. Nebo docela dováhlo, nevím. Ne, tak já nemám moc kanál. Tak jestli se malení pustí a reaktualizuju. Ne, dobrý, takže mi se hotová a já jsem se chtěl podívat ještě k tomu, tady k tomu. Jestli mi přibyly ty materiály, co jsem chtěl. None of these guns will let you down. Maverick, yep. Máme jich 11, super. Takže teď se musím nagrindit tady ta data a ten grafín a budu moc vylepšit toto. Ale to uděláme někdy příště, protože teď už se jdeme věnovat matematice. Tak zatím...